Strana 36, slovní úloha 1b. Přečteme si Za tři čtvrtě hodiny ujel vlak 90 km. Kolik kilometrů by vlak ujel stejnou rychlostí za hodinu? Takže zase vypíšu to nejdůležitější. Počítám slovní úlohu B za tři čtvrtě hodiny. Tak když tady je napsáno tři čtvrtě, tak já to napíšu jako zlomek 3 čtvrtě hodiny 90 kilometrů. Tak, kolik kilometrů by ujel za hodinu? Hm. A jedna hodina, to jsou vlastně, když budu v těch čtvrtinách, 4 čtvrtiny. No, ale já nemůžu počítat ze 3 čtvrtin hnedka čtyři čtvrtiny. Já musím nejdříve vypočítat. Jednu čtvrtinu hodiny a potom teda ty čtyři čtvrtiny celou hodinu. Tak, když tři čtvrtiny je 90, tak jedna čtvrtina to je 90 a rozděluju to na tři části. O tři čtvrtiny tři části jsou 90, jedna část 90 děleno třema. Tak, a já jsem tam nenapsal ty kilometry. Tak já to ještě... To já jsem přemýšlel. Takže 90 kilometrů děleno třemi rovná se 30 kilometrů. Takže za čtvrt hodiny, čili za 15 minut, ujede kdo? Vlak 30 kilometrů a teďka 4 čtvrtiny, takže těch 30 kilometrů, je jedna část vynásobím čtyřmi. Tak to je 120 km. Tak, jednoduchý. Podíváme se na řešení. Mhm, je to tak? Ano. Takže ten vlak, pokud pojede stejnou rychlostí, by za tu jednu hodinu ujel 120 km. Tak to máme slovní úlohu B a slovní úlohu C. Tu vyřešíme v dalším videu.